Dobrý ráno. Dobrý. Dáš si snídaní? Kde je tvé spolubydlící? Ještě spí. Dáš si snídaní? No ne. Potřebuji být v práci brzo. To je škoda. A kvůli čemu? Děda mě o něco poprosil. A hlavně by asi bylo divný, ne, kdyby mě to potkala. Klid je těhotná, takže ji nic nevzbudí. Stejně radši vypadnu. Tak jo. Já za tebou přijdu. Tak. Uvidíme se. Tak pa. Papa. Takže láska konečně zvítězila? Ty jsi vzhůru? Jak slyšíš, musela jsem si dát nohy do studené vody, mám je oteklý. A je to oboustranný mezi tebou a Adamem? Co pak to není vidět? No na tobě asi jo, ale Adam se choval, jak kdyby chtěl po úspěšné noci vypadnout a zapomenout. Asi si tenhle výraz u chlapů viděla často, že ho dokážeš takhle dobře poznat, viď? Ne, sorry, že tak reju. Já mám ráda, že jsi zpátky, chyběla jsi mi, bohatá holko. Ty mě. A jak to šlo, něco novýho? Táta mi představil novou ségru, tentokrát teda skutečnou, to je fakt milá změna. Cože?